Babka Jarka zdraví babku Luisu zo Slovenska. Tak mu zastěnka. Musím se maskovat do obchoda. Do obchoda pouze s náhubkem. Já. Vypadá to, že přichází pan princ. Nebyl to on. Babka Luisa z Děvinskej Novej Vsi má aktuálně novou kámečku z Ostravy. Ale je mi v tom trošku horko. Někdo tady jde. Doufám, že všichni poznali, kdo jsem. Dobře, jsme tak. Babka Jarka z Ostravy pozdravuje všechny diváky a žádá o odběr, like a zvonček. Pak vám natočím jednoho loupežníka, který parkuje před barákem a kvůli něho nemůžou zeškrábat cestu. Moment. Koukejte. Ještě doufám, že mi nepotká nikdo. Tady. Tam škrabou cestu a to, jak je ten chlap, tak tam stojí auto a to auto nemůže zeškrábat cestu, protože tam stojí ten malinký. Ano. Takže cesta nebude. Je, vidíte, jinak je tady nikde nikdo. Nikde nikdo. Tak. Někdo tam jde. Musím zmizet. Musím rychle zmizet. Všecky pozdravy. Babka Jarka z Ostravy. Čauky.